jen pro ten nechtý den. Tmavom modrý jde, počkej Láska je jako večernice. Vítejte u Suprafon podcastu. Dobrý den všem příznivcům a fanouškům Suprafon podcastu. Já jsem Michal Máka a počas vás zdravím v rámci Suprafon podcastu. Dnes nás, myslím, čeká velmi zajímavé povídání s jednou z nejpopulárnějších domácích skupin současnosti, kterou rádi tady u nás Suprafon označujeme jako roková úderka. Sice nevím, jestli to mají rádi kluci, ale nás to baví. Tedy čeká nás kapela Škvor. Na úvod mi ale dvou krátké představení, takové CV, Skupina Škůr byla založena v roce 1998, letos si tedy připomíná 23 let existence. Má na svém kontě celkem 10 studiových řadových alb a k tomu kompilace sečteno a potrženo, několik koncertních záznamů na CD a DVD a dokonce i jednu retrospektivní výpravnou knihu. Od druhého alba Vyvolenej je každý jejich nový počin pravidelně oceňován zlatou či platinovou deskou. Zároveň je škvor koncertně velmi úspěšná hudební formace, o čemž svědčí i zaplněná O2 Arena v roce 2018 při oslavě 20 let existence kapely. Největší hit Síla Starých vín nazbíral již neuvěřitelných 51,5 milionu shlédnutí videa na YouTube. A písnička je zároveň jednou z dlouhodobě nejstreamovanějších na Spotify. Loni na konci roku vyšlo poslední řadové studiové album Tváře smutných hrdinů, na které určitě přijde řeč. Jsem rád, že dnes v rámci Suprafon podcastu mohu přivítat Tomáše Kmece a Petra Hrdličku ze skupiny Škor, abychom nakoukli trochu do historie kapely, probrali současnost a také zkusili věštit z křišťálové koule a zkusili podalit plány. Ahoj kluci, vítám vás na půdě Suprafonu. Ahoj, ahoj Michale. Ahoj, ahoj. Jak se máte? Krásně. Je krásně, je, je to všechno pozitivní, takže krásně. To moc rád slyším, protože nás, myslím, na závěr čeká několik otázek, které už možná tu pozitivitu trošku jako ohlodají, ale uvidíme, uvidíme. Jo? <laughs> Pojďme se ale v tuhle chvíli podívat na úplný začátek kapely. Letos slavíte neuvěřitelných 23 let existence a v úvodu zazněl takový výčet úspěchů, se kterým stojí ale pořádný kus práce. Napadlo vás někdy v začátcích, že se dostanete postupně až mezi naprostou domácí hudební elitu? No, já myslím, že v začátcích úplně ne. Že jsme to brali tak jako ze srandy, spíš víceméně. Jako, že jsme se mohli scházet třeba na pivko a to. No, ale, tuším, po té první nebo druhé desce, když to začalo nějak prostě fungovat a začalo to te lidi nějakým způsobem zajímat víc, tak jsme to začali brát nějak zodpovědně prostě, nebo zodpovědněji a, a a už jsme jako přemýšleli, že by to bylo hezký, kdyby jsme prostě to mělo nějaký význam dál, no. Mě vždycky strašně jako láká, takový ten pohled do minulosti úspěšných muzikantů to první setkání ve zkušebně nebo někde prostě ve sklepě, nevím, kde se začínali, jak uvažují. Říkají, ale chtěl bych prostě si zahrát tady na pódiu prostě v Kajnu, anebo bych chtěl prostě se tím živit. Víš, jako takovýhle chtěl bych dopadnout jako dneska v Olympik. Jak to vlastně probíhá? Ale my jsme se tohle neříkali, my jsme prostě, my jsme to bylo zvláštní, tak člověk je mladý hlavně, nebo mladší mnohem. A jako ty začátky jsou prostě, že ti stačí jako hrát ve zkušebně s těma kamarádama a jsi prostě nadšený z toho, že, že prostě držíš tu kytaru a něco jako vytváříš. No. Jako ono vlastně, my jsme se nějak začali slejzat s různýma kapelama, jak Petr, prostě s různýma kámošema, už v nějakých, od nějakých třeba 14, 15, 16 v podstatě ani už nevím, kolika to bylo a prostě jenom to se slíz v té zkušebně, tak bylo prostě úplně takový to, ten den si věděl, že tě čeká úplně něco perfektního, úplně bombastického, že půjdeš někam hudlat, bude, že půjdeš někam dělat bordel. No, my jsme si prostě už tenkrát my začal, jak jsme začínali, jak jsme si mysleli, jako, že už jsme drželi tu kytaru v tom futráči, se na tu zkoušku a připravil se jako muzikant, že jo? Dneska, dneska, jako bych v životě s tou kytarou jako, bez, dobrovolně po ulici nešel, že jo? Nechám si to radši nebo něco. Ale tenkrát jsme prostě fakt na to byli upřímně jako hrdí, že, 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 jsme, prostě, s tím byli nějak spojovaný, nebo že, že jsi něco takového dělalo. Mě, mě, dokonce jednou, jednou jsme seděli někde, někde, někde na pivku a jeden, jeden, jeden kluk mi říká, ty co ty mi budeš vykládat, ty já už jsem odehrál už deset koncertů, ty jako. Jo, takže už, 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 tam byly i tyhle ty a, a člověk tyho deset koncertů, ty, jo, dobrý. To je mimochodem zajímavý, protože jak si mluvil o tom no, nosení kytary v pouzře, Čeče, všimli jste si, aspoň na mě tak působí, že vymizely právě ty postavy těch kluků, co chodí po městě s těma futrálama, s kytarama. Bývávalo to strašně častý. Najednou to tolik není. Možná, že to je tím, že možná třeba se mění i ty žánry, ale uh, anebo prostě se ty kapely nezakládají a třeba tohle už není tam motivace. No, dneska je to tak, že prostě ty mladým už to, no, to už tady vozejí v těch Mercedesích ty rodiče, že jo? My jsme si to museli otát sami. za nebo zaprvé, už zrvé, ty jsi... jsme neměli rodiče z Mercedesu. a nebo už ty smradě mají i ty auta takový. Ty, Tyba, takový ty, oni ty neudělají ty krok, ty. na to tahat nějaký futrály, ty vole to, ten, ten rock and roll teda moc daleko nebyl. No, nebyl. za nás to byl ještě rock and roll, ze všem všude, podle mě, ale to už dneska moc není. No. A já, já já musím, musím říct, že, že se všímám a vidím a vidím, vidím ty kluky, takže není to úplně ne, až tak. Jo, úplně ale je to asi to samý jako za nás, ale, ale, prostě tak dneska už to člověk tak jako neřeší. No, ale tak... tak... my jsme hlavně, my jsme taky hlavně s těma kytarama chodili do těch hospod, že? A tam jsme. A ty s, jsou zavřený. S, tam ne? jsme, tam jsme soustavně zapomínali. <laughs> tak jsme měli zavřený v nějakým skládku vždycky do, do další hospody pokud to, no, pokud jsme nenechali někde v taxiku i třeba. Je, taky <laughs> ale když jsme u těch začátcích měli jste nějaký vzory hudební, tedy m, nemyslím to úplně třeba, nebo myslím to i, co se týče nějakého hudebního směřování, ale třeba nějakého jako mety, kam byste chtěli jako dospět, jestli se vám v zahraničí někdo líbil, nebo i tady, co vlastně bylo něco, co vás inspirovalo a ke komu jste se chtěli přiblížit? No, to, to na mě nebyly vzory, spíš jakoby v, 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 momentálně třeba v, nějaká kapela, že tě to oslovilo, že jsi jako z toho, co se ti líbilo, tak jsi prostě z toho třeba jako něco, něco vzal, nebo, nebo tě, samozřejmě tě to ovlivnilo v, tý, v, tom tvým jako skládání nebo to, ale, ale vyloženě vzory jako úplně, my jsme, hlavně my jsme si ani nedávali žádný cíle, my jsme chtěli mít, my jsme teda takhle, my jsme si dávali neomezený cíle, to znamená, že pro nás není, nebo nebyla meta žádná. Jako, vždycky, když jsme nějakou zdolali, tak jsme si to očkrtli, že to bylo, ale nežili jsme z toho nikdy, jako, že bychom říkali, ale, ale tohle je prostě vrchol. Jsme, Také jsme to nikdy neměli. A je, je, tím, že jsme chodili, bydleli jsme vlastně naproti sobě v baráku a vyrůstali jsme na Praze 10 na sídlišti tak a chodili jsme tím pádem na barču tenkrát, vlastně ve Strašnicích. Což je, vlastně každý, tý, tý, nebylo každý nebylo týden nebylo. jsme tam prolejzali různě ty tý, tý, A viděli jsme vždycky toho, toho křížka, ty vole, měli koncert Citron, nebo, nebo doležela ty když byl Vita tak a tý, úplně, úplně, jak modlivý. No, no pro, nás, jakýho... pro nás bylo asi vlastně tohle, to bylo první, první, že vlastně to bylo úplně to, jako že vidíš tyhle ty lidi na živo, to bylo úplně super. A právě proto já v té v době si říkám, ty wow, tady si někdy zahrát, to by byl masakr. Potom jsme tam jednou hráli. Řekali jsme už nikdy. <laughs> ale, ale odehráli jsme to <laughs> a, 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 já říkám, ty tak kamaráde, tak se plnějí sny a teď už na Strahově. Jenom stačí a to byl. A, a to jsme si teda taky splnili. když, taky... My, když jsme tam vlastně jako náctiletí chodili na ty koncerty, tak tam je na té barče, ono to tam vypadá, že jo, jako mladý si myslíš, jako, jak je to veliký všechno. Ono tam jako kapacita nějaká, ale je tam šatná, která je strašně malinká, ne? A oni tam vždycky byli, ale tam bylo 50 lidí, vždycky, víš, jak tam měli ty hosty a to. A my jsme říkali, ty kdy, kde se tam velberou. Pak jsme tam sami, jako když jsme tam hráli, tak jsme tam byli tři kapely. Tam si nemohl nemoh položit bundu nikde, to plop, plop. A nechápu, jak se tam ty lidi vešli tenkrát. No Barče je samozřejmě legenda, to je naprosto kulturní Ale je tam skvělá akustika, jako. jako, je to sál, prostě jako, jako každý jiný, ale je tam, nějakým prostě zvláštním zvláštní schodou okolností, je tam, jsou tam taky ty komaňský něco, podbytí nebo vole, nějaký prostě dřeva na tom nabitý na, na, těch, na těch zdech a to, to zvláštně, ale zkoušela tam i Filharmonie třeba česká. No, ono z dnešního no, to z dnešní lup, lup pohledu pohledu... Je to super prej z dnešního pohledu, vlastně, když se člověk vnímá na to, co, kde jsou ty místa, kde chce, kde, kde chce hrát, dnes už to asi tak jako není. Možná třeba chci se hrát v Akráči nebo Lucerna Music Baru. My <kým> jsme podobná generace, tak to, co říkáte pro tvrdou muziku, pro, pro, metal, pro rock, to, bylo prostě, to byla barča, pro takové alternativní kapely, novovlný, to zase byla Chmelnice. A pro ty popstars to prostě byla Lucerna. Nevím, jestli jste hráli na Chmelnici, ale rozhodně jste hráli už v Lucerně. Ale třeba za mě, jako já mám nejradši velký festivaly a letní openery. To prostě je taková zvláštní, tak, když je takhle krásně a je to prostě taková zvláštní na tom se nemám jako nemám problém s žádným koncertem ani vevnitř, ani venku, ale kdyby, když si můžu vybrat, tak bych v, to, v takovémhle počasí, jako je dneska opener velký, no. třeba 20 tisíc lidí. Nemůže je zakázaný. zatím, zakázaný. 20, zatím, no, jasně. zatím Petře 20 tisíc lidí asi nebude, ale snad se na ty opené vnery to zůstane. Já jsem se jako, víš, jako, uf, jako takový jako uf, já nevím, prostě takový jako, že já vím, že to je něco, úplně jako nesmyslného v dnešní době. Vůbec si tohle myslet, jako, že něco jako... jako... <laughs> Buďme pozitivní. Hele, když se ještě přesně na, chv na chvilku vrátíme k těm začátcím, ale už ne těm 15 letům, která událost vlastně ve vývoji škvoru byla pro vás jako zásadní, kterou považujete za klíčovou? Byla to výhra v Rock Made in Gambrinu, smlouva s Warnerama v roce 2000, spolupráce s managementem kabátů někdy v plus minus této době, nebo postupně vznik velký hitů a růst fanouškovské základny, a nebo vlastně to vnímáte jako přirozenou evoluci? Je někde nějaký zlom, nebo je to taková kon kontinuální jako evoluce? Pro mě osobně, ale jak to má Tomáš, ale pro mě osobně byl asi největší zlom, nebo jako není to, nebyla to meta, jak jsme se bavili o těch metách, tak to ne. Ale měli jsme tenkrát šanci v roce 2002, myslím, hrát na tom českém Osfestu, který byl na tom Strahově tenkrát. A to, bylo, to byla taková škola, která vydala vlastně za všechny potom a pak jsme jezdili jako před kapely různým tady kapelám, to zemským a to, ale tohle prostě, aspoň za mě, to byla taková atmosféra a to mě úplně nakoplo prostě vidět ty produkce, těch cizáků a jak to všechno šlape a prostě koukat, mohl si jít na to pódium a mohl si se prostě vidět všechno takhle jako z půl metru jejich kytary a jejich prostě vybavení a všechno, nikdo tě potom tam nevyhodil, víš co, měl si to, to, to kartičku a prostě tam neexistovalo, že by, a samozřejmě nesm... nesměl se tam mít že a něco tam rozbíjet nebo to. Ale jinak fakt jako úžasný, já jsem z toho měl jako úžasný zážitek a vlastně paradoxně to bylo na začátku jakoby, jakoby v té naší kariéry, takže my jsme z toho byli jako tenkrát ještě jako výuk dneska už bychom to třeba brali jinak, ale ještě i proto. To bylo dle... paradoxně, potom vlastně měsíc předtím jsme hráli na barče. No, jasně, no. To jsou vlastně ty, takže jsme, jsme řešili právě, hele, není to blbost, jo, hrát to uh, na Barče a, a v květnu hned, hned na Osfestu, nebude to... Ne, ty lidi to nebudou takhle řešit. <laughs> Ale víš co, jako pro nás, já myslím, že i pro tom, jako pro, a pro zbytek party, prostě to byl takový jako zážitek prostě úplně neuvěřitelný. Pro, pro mě, nás. Pro mě, pro mě byl vlastně mm. to takový to takový ten posun té kapely, že jsme potkávali lidi, který to prostě nějakým způsobem šoupali a takhle, když to zkrátím, prostě strašný štěstí na lidi a vlastně podle mě jako největší výhra byl vlastně náš, náš manažer Pepe. No, ona to byla začátku, to byla, aby jsme nezapomněli, Káča Králová nám hrozně pomohla, a těch, a těch vlastně. lidí, jako... My jsme my bys, na lidi My jsme mohli jako jmenovat další, v podstatě, v podstatě i, i, i to, že jsme se dostali ten k Warner Music, který nám pomáhal. Aleš Brichta, který jsem dnes naší ale, ale to, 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 to bychom vymenovávali, určitě bychom na někoho zapomněli, ty, ty, by nám to zase ometli, že, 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 jsme si nespomněli. Každopádně si to uvědomujeme všechno tohle, I, i ty kapely, které si nás brali. I ty kluci z Arakainu pomohli, jsme zapomněli. Ale, je, to ale, to, prostě od kabátu, Harley. A, a, a prosi, a dál, a dál, a dál. Ty nás zase vzali vlastně jako předskokany, kabáti, Harley tenkrát, že Všich, jo? Všichni, Arakayn. jako, jako uvědomujeme si to, že vlastně díky těmhle těm lidem vlastně je škvor dneska... dneska že tam je rozrující ten lidský faktor určitě, a nějaká určitě. postupná evoluce získávání zkušeností, než konkrétně tenhle bod. I když, jak říká Petr, jsou momenty, který tě třeba nakopává ještě víc. Stoprocentně, 100%, 100%, 100%, 100%. Ale vlastně v těch začátcích, což u čehož já jsem byl, protože jsme vlastně no, od první desky škvoru jako takový, jsme spolu se tehdy využívala taková ta škola, taká tulka toho new metalu, že škóry, je zástupce new metalu. Ono to reklamně sice dobře fungovalo, ale on to v podstatě nikdy new metal v tom pravém slova smyslu nebyl. No my jsme se o to ani, ani nějak asi nesnažili, ale tak ono, ty novináři většinou potřebují nějaký někam tě prostě zařadit, no, aby, když se o tom píše, tak aby to... Nějak pomenovali, no a jak sami vnímáte vlastně ten vývoj ve zvuku Škvoru za celou dobu té existence. Na začátku, samozřejmě byl to, nechci říct, že to byl jako příklon k nějaký tvrdší muzice. Teď to tam samozřejmě je, ale v těch mezifázích, k čemu se dostaneme, přišly písničky, které vlastně jsou v podstatě akustické a jsou vlastně jako velké hity té kapely. Hele, já tohle to nedokážu nějak moc úplně jako říct, co a já. Já jsem jenom šťastný, že, že, vlastně dneska je škvor v takové pozici, že vlastně na ty, na ty desky dáváme eh, podle mě tvrdý písničky, měkký písničky, rychlé písničky, ale prostě hlavně si tam dáváme to, co nás baví. Nás baví hrát i ty akustické písničky, i, ten nářez nás baví. V podstatě to, co se rozhodneme... Teď nově podladěný písničky, jako mě třeba baví... Nikdy jsme to nehráli, nepoužili jsme tohle ladění a díky tomu zase, že přišel Martin Volák do kapely, náš vlastně nový, nebo nový. on už je tam taky tři, čtyři roky, ale pro nás vlastně jako je to zase nový, protože styl skládání je jiný, jakoby ta poslední deska vlastně už byla točená s ním, takže tam přines vlastně jako nápady. Je to, bylo to, je to prostě zase pro nás, je to zase jiný, že jo? takže... takže... Každý prostě je to... A to je, jak říkáme, že máme jako tak ty střípky a ty lidi, jak se na to nabalují, tak prostě měli jsme štěstí, že, že jsme vždycky jako asi měli šťastnou ruku na tohle, no. Důležitou součástí škůru jsou videoklipy. Hodně vám na nich záleží a točíte jich relativně dost. Považujete jejich úspěch za jistou náhradu toho, že vaše muzika nezní z která dnes již rokovou muziku téměř ignoruje a nehraje. Tedy až na specializované stanice. Klipy a škvor, téma, které mě teď zajímá. Já si úplně nemyslím, že by my jsme se nějak... <laughs> vlastně je to spíš otázka týhleté desky poslední, protože my jsme vlastně nikdy takových klipů neudělali jako teď k týhleté, ale podle mě je to stejně vlastně jenom kvůli tomu, že tady to, co se stalo, nebo to, co se děje v tý období pandémie, tak my jsme byli vlastně dotlačený, nebo, nebo měli jsme čas, kopali jsme se do no prdele, když to řeknu takhle. Tak a, a vymýšleli jsme, tyhle, tak pojďme, pojďme udělat něco, co jsme si dřív nemohli díky velkému koncertnímu vytížení dovolit. Ale myslím si, že vždycky, aspoň z mého úhlu pohledu, jsme společně, můžu tak říct, klipy řešili. U, už od v podstatě prvního jakýho, oficiálního klipu s Rašnás na kolena, který byl v relativně velký produkci, byl to vlastně první takový velký hit, tehdy ESO, Ludského Vodráčková. Takže ne, už to myslím si, že jako načal, pak samozřejmě ty klipy měly velmi jako dobrou sledovanost a některý třeba ani nebyly zveřejněný, protože se vám nelíbili. Že prostě, rozumíš, že vnímám to, stolu. že prostě pro vás to má nějaký význam. Jako víc než, třeba, ty třeba... <laughs> taky víc než třeba... pro jiný. Takže nemysl, nemyslíš, že je to nějaká jako, takhle jako náhražka toho, že prostě nejste v tom rozhlasu. já si třeba myslím, že to je určitá, vizitka té kapely, jako prezentuješ se vlastně no tak čím, tak dneska těch Médií, vlastně všechno to převzal jako internet, že jo. Takže tam, co dáš, tak to je svatý, že jo. Nebo to, je, to tam je prostě. Takže si musí, musíš prostě, nebo aspoň my ty prostě přemežíme nad tím, aby jsme byli nějak tak, aby jsme se prostě shodli s, s klukama všichni, potažmo s váma, aby to prostě jako mělo nějaký smysl, že jo. Nebo dávalo nějaký smysl, aby to, aby to nebylo pitomý, no. Ale poslední dobou je takový populární téma příběhy písní, kde se popisuje pozadí a vznik velkých hitů. Tak si pojďme trošku zahrát a prozrajte, jak vznikl mega hit síla starých vín. Je to takový ten, takový ten, model, že každá kapela má jeden ten super velký hit, to u mají tu satisfaction a Lucie toho medvídka a nevím co. Jaká je vlastně historie téhle písničky, která opravdu vlastně i v těch číslech, kdy vidíme, že se dostává průběžně třeba mezi 50 nejstreamovanější věcí jako současnosti. V čem je to vlastně jiný, že ta se zrodila zrovna takováhle fenomenální věc? Tak já to řeknu ze svýho pohledu. Složil Petr a vlastně a mám takový jenom, že je to na desce s, s, sliby a lži, a vlastně my už jsme měli v podstatě uzavřenou, uzavřenou tu, eh, tu desku, že už nějakým způsobem vyjde, bude tam nějaký počet písniček a Petr přišel v podstatě na nějaký poslední sezení k tomu a říká, hele, já tady mám, já tady mám nějakou blbost, já to, vám to tady jenom za, zapidlám a, a, když tak to dáme pryč a nebudeme to nějak řešit. No a ve finále začal broukat toto a, a v tu chvíli jako Člověk ví, že ty akustické písničky fungují a ještě navíc se povedla ta melodie a to, takže... No, a já můžu říct k textu, <laughs> protože my tam máme jako, tam kde bydlím, tak máme takové v ulici jako udělaný, soused má z garáže klub a tam chodíme, když se smí. No a tak se scházíme ta u, v té ulici jako sousedi a, a dneska už je to tam 70 plus a my jsme tam nejmladší s pár těma klukama, že jo a e, oni tam jsou velký vinaři. E, a mají, jsou tam slavnosti vína na náměstí vždycky nebo u, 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 hospodě tam místní. A, no a prostě jeden ten soused prostě, hele, udělej něco. Nebo nějak mě to napadlo, tenhle ten slogan, jako, e, jako, tak prostě to bylo, to vzniklo tam, vlastně pro toho Ivana, <laughs> souseda. Říkám, tak já něco zkusím. No. A on dneška jako říká, no, vidíš to a jsme to takhle tady upekli. No, Potvrzuješ to, co já pořád tvrdím, že pití dobrýho vína přináší prostě svoje ovoce. No. <laughs> Petr jako vinář prostě napsala píseň postu síle starý vín. Ale to jsou to pivo ne? No jasně. A, a, a košku. <laughs> já mám pocit, že vína jsem se v ten den vůbec nedotkal. <laughs> a už vůbec ne starého. <laughs> Hele, na podzem vyšlo nový album Tváře smutných hrdinů, Už to tady možná trochu jsme naznačili. V čem byla pro vás jeho realizace jiná oproti předchozím nahrávkám? No, už jenom z toho důvodu, že jsme to vlastně dělali s novým členem kapely, což je jako ono se co nezdá, ale je to jako velký zásah do té kapely. Protože prostě za prvý nemáš vůbec zkušenost, už byl u nás dlouho, že jo, skoro 20 let. A tam jsme věděli, co a jak, ale s tím novým členem vlastně vůbec nevíš, o čeho jdeš. I když je to skvělý kytarista, prostě rozumíme na pódiu, super, on, nemá e, problém, ale nevíš. Prostě. My, my jsme měli zajetý nějaký model práce, e, on samozřejmě, protože těch projektů, co, co, on, co on udělal, bylo neskutečně e, hodně, takže on měl taky nějaký, nějaký model práce, takže vlastně za tu dobu, on dneska je 3-4 roky, no už, už je to 4 třeba. No tak, tak vlastně, vlastně, se to nějak pořád řešilo, jak to uděláme, jak to budeme tohoto, takže vlastně tohle to nějaký, nějaký přizpůsobení se nějakýmu, nějakýmu, aby to vyhovovalo všem, tak v podstatě v tomhle tom duchu to vznikalo. Další, co bylo super, tak vlastně se to dělalo v našem studiu, který jsme si během té doby taky jako budovali, takže, takže vlastně tohle jsou takové věci, které na toho to měl velký vliv, do toho vlastně přišla, přišla ta pandemie, vlastně my jsme začali, do toho, do toho vlítlo tohle, to nikdo nevěděl, co se bude dít. Takový... Vyprodaná šňůra k nový desce a nic. <laughs> Takže prostě takových spoustat, to, to se stalo takových věcí, že... Ale jestli se nepletu, třeba pro mě je to možná jedna z nejlepších desek škůru, i, i pro vás je to vlastně album, se kterým jste spokojený. No, ale tak my tím, že prostě tak se těšíš. Vždycky, ty, ty, vždycky nás nejvíc baví ty písničky z nové desky. Protože prostě je to i logický, tak snažíme se samozřejmě udělat vždycky co nejlepší, tu desku novou, že? nebo tu další. A pak máme rádi prostě, nebo prostě těšíme se na to, až zařadíme za ty nové písničky, protože, co si budeme prostě ty starý už pak jako ty, co, ty, co, jsou nejstarší, tak vyhazujeme. A teď musíme zase řešit, co lidi, že jo? protože ty to třeba tak chtějí dát zpátky, ale, ale, máme prostě rádi, protože to neje nevohraný a jiný, že jo, zase. No, tak. Určitě rádi hrajeme z nový desky. Ale každopádně já jsem si, já jsem teď jel autem a nějak mi to tam skočilo a to řekl, a tak se to po, po tom půl roce poslechnu. A dal to? Dal jsem, poslech jsem si i ty písničky, které neskoušíme, protože začali jsme zkoušet, protože v, my jsme pozitivní chlapci, takže zkoušíme, zkoušíme já od dubna nebo od kdy, tak pořád zkoušíme. Takže já. nový písničky umíme, už Dál, těch šest, co chceme zařadit, Umíme. Ale, ale ten starý playlist nějak, jako jsme ještě jako půl roku třeba nehráli, tak nevíme, no. No, no, to, ale, ne, to ale, ne, ale, ne. Tak, Takže zkoušíme a poslech jsem si právě i ty, který jsem dlouho neslyšel a to. A, a mně se to líbí, teda. A jak říkáš, možná nejlepší deska škóru. Já také, samozřejmě, člověk se zatím musí stát. Jako, mně se také líbí nejvíc, musím říct, jako opravdu příjemně, že já nemám problém, já neposlouchám desky škóru, ale tuhle desku mám, mám v, v Changeru a nemám problém si ji prostě jí nechat hrát až do konce. Teď mám, ne, nevypínám jí. Teď mám možná otázku hodně právě na tebe, Petře, co vlastně je tématem toho nový Alba, kde si čerpal tady inspiraci. Já bych tušil, že je to někde tematicky mezi nějakou jistou dávkou rekapitulace dosavadního života, obavou z nových technologií a ztráty soukromí a to vše právě na pozadí té koronakrize. No, je to tam, no. protože no, tak ono se to vlastně odehrávalo v, už v koronakrizi. Tak to tam prostě jako je, no. A rovnou tě můžu říct, jejich kterých a klidně. To to najdou. třeba vteřina je jediná, tam je to slyšet. Prostě, jo, by... Jsou tam takový jako náznaky, já samozřejmě nechci to psát prvoplánově, jako, ale tady virus, vole, to, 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 to snažím se prostě, jako, aby to mělo aby to nebylo úplně blbý, no, tak aby to mělo hlavu a patu a nebylo to úplně hloupý, no, a aby to ty lidi nějakým způsobem oslovilo, že jo. Poslední videoklip spoutaný je právě o tom, že jsme neustále pod nějakou kontrolou, že technologie nám sice pomáhají, ale zároveň nám berou soukromí. Ty sám s tím nějak jako bojuješ? No ne, to? tak já, já s tím jako problém úplně nemám, protože jako... Ty ne, ale, ale, ty ale vidí, ale... na maily a nezvědáš tele? No, no jasně, no, no právě, já se tomu bráním zuby nekty. Ale jako vidím, vidím, vidím ty... Ale vidím... On, jeho, jeho žádný internet nemůže sledovat, protože si ho ani nezapne, že jo. <laughs> no ne, ne, tak tohle, tyhle ty témata mě napadají, když vidím, že stačí mi jako je, je, jedu někam a vidím ty prosklené kanceláře, tam vidíš tě, těm lidem i nohy a úplně vidím, jako, že tam prostě už si ani nevěděš ani na záchod, aniž by o tobě nikdo nevěděl. To jsou prostě věci, které mě trošku haděj, no, že prostě jako je to totální ztráta, jako by soukromě. Dneska, když je někdo šofér z povolání, tak tak ty prostě ten, ten, zaměstnavatel, je to v pořádku na jednu stranu, jakože přichází díky tomu, nebo nepřichází o prachy, ale ty jako ten člověk neudělá prostě kilometr, aniž by ten, ten ho nikde nesledoval no, na něčem, na GPS, nebo je to takový zvláštní, prostě zvláštní, zvláštní doba, no. Nebo teď byl sčítací, sčítání lidů, já jsem vyplňoval ten formulář, říkám, ty co jim do toho, kde bydlím, co jim do toho, jak mám prdelem místností, ty Víš, jak mě to prostě nějakým způsobem mě to vadí trošičku, tady to. A. A. Jako prostě chtějí o tobě prostě vědět všechno z nějakého důvodu, jo. A mě to jako nedělá úplně dobře, tohle. Tomu rozumím, tomu jako rozumím. Ale poslední taková tematická věc, možná závěr toho našeho vyprávění, samozřejmě nemůžu opomenout ten rok a půl, který máme za sebou, byl pro muziku a pro muzikanty díky pandemii velmi dramatický. Vy sami jste, jak už si zmiňoval, odsouvali a měnili loňské jarní vyprodané turné několikrát, až bylo vlastně nakonec zrušený. Místo toho jste oznámili letos turné k nové desce, ale jeho uskutečnění a osud je ohrožený. to možná nám k tomu něco řeknete. To vlastně musí být pro muzikanty, kteří mají koncerty jako základní součást kariéry a vlastně nějakého lifestyle hrozně frustrující. Jak se s tím vlastně vyrovnáváte. Voláme no, si, voláme si. <laughs> a, a, jak je a, to v prdeli? A, <laughs> a kníuráme a a a si do telefonu. Ne, jako. Z, ale ale... Prostě je tady nějaký problém. my to budeme, jak to prostě je. No, tak jako když budeš brečet, tím, tak si stejně nevybrečíš, jako čekáme, co bude, a těšíme se, až prostě to pomine a budeme moc zase, zase hrát. No, ale jako tě, z nic jiného se stejně fakt dělat nedá. Si myslím, já, teda, no. Ale, ale my si zase říkáme, že opravdu e, houby zlé, jako nám třeba, jako nemůžeme brečet, když s, jako spousta lidí na tom fakt blbě je dneska. Ať hmm. vemeš ty třeba samoživitelky a, a tyhle ty prostě lidi, kteří fakt ty prachy nemá, jakože, jakože opravdu nemají pro ty děti na to jídlo dneska. Tak jako... Ten a přijdou o práci. já mám okolo sebe takovýhle třeba ženský, jako, který fakt jsou jako na tom blbě. Takže ono potom jako nemůžeš knurat, jako proč? Než jezdím jako na i tamhle ty volené. <laughs> Ale je to, je to tak, že my máme nějakou vidinu, že chceme určitě ty lidi si na to první turné, který je vlastně, se mělo odehrát před rokem, a něco si koupil lísky a já nevím, x, x jich prostě ty lísky nevrátil. Pořád ty lísky mají, pořád čekají na koncerty, my už jsme to, jak se říkal, překládali. Každopádně teď jsme v tom stavu, že řešíme, co s tím a jak s tím, jestli jsme schopní se nějak vypořádat s těma pravidlama, který nám nastavuje vláda, teď jsme ve stavu, že se s tím strašně perem. Strašně se perem. Pepe, který vlastně nám dělá, dělá ty koncerty, tak je ve stavu, kdy jenom volá, je jenom řeší, jestli se to může tamhle, jestli se vejdou, jestli to můžeme nějakým způsobem připravit tak je to, je to ve věci řešení. No. Další věc je, že, že, máme už taky připravený variantu B, že když tak případně, kdybychom jsme tohle to nemohli odjet, tak řešíme variantu brot. A, a kde, kde, budeme třeba schopný s tím nějak hejbat. Takže určitě chceme hrát, chceme ve finále dělat nějaký ty, ale no, v podstatě teď nevíme toho moc. Já myslím si, že to je důležitá tečka pro vaše fanoušky a posluchače, že chcete hrát. Určitě. Tady je ale to pro nás... Prostě teď slíbit, nic. Bohužel nemůžete. Má to nějaký vývoj, nějakou, uh, nějaký čas to chce. Určitě. Takže. Pojďme všem doporučit sledovat to, co asi dneska každý dělá vaše sociální sítě a v momentě, kdy se cokoliv bude jasno, se fanoušci dozví, kdy můžou jít na první koncert škôru. Je to tak? Určitě. Jo. Určitě. Už od léta chceme hrát. No, už bychom <laughs> před létem chtěli hrát. Chtěli bychom hrát už zítra. Ne, už, už od minulého, min, myslím. <laughs> <laughs> a je, jako. Tak si budeme držet palce. Kluci, já vám moc krát děkuju za to, že jste přišli. To byl Petr Erlička a Tomáš Kmet z Kapely Škvor. Díky. Děkujeme za super pukac. Díky. Děkujeme. A já díky posluchačům Suprafon podcastu, že jsou s námi. Buďte s námi, jsme tady pro vás pravidelně. Loučí se zase někdo do příště. Michal Máka, díky. Ahoj. Ahoj. Ahoj.